Ahoj, čau. Tady máme zase pro dnešek připraveno měření nějaký a tři kuše. Základní cold steel, základní hrot, šíp, základní normální chvílka, krát silnější tětiva teda. Tady kobru. Tady už je dvojitý lučiště, silnější tětiva prostě. A tady plný palbě cold steel, prostě vystužený celý. Já hledám to pití. Já tě poslouchám. To pití, vole, než tady našlu. Jako první změříme rychlost standardní 130 librový kuše od cold steelu. Jak vidíte, profi stroj. Použijeme na to základní šipy se základním hrotem, základníma křídlkyma dvouma. A uděláme, víc, prostě. A uděláme tři testy. A uděláme tři testy, takže tři šipy od každýho. Třetí. Tak, teď uděláme test s 220 librama. Druhý šíp a třetí pokus bude následovat. 92 3. Uvidíme. To byla švestka, ty vole. 92 3. Neměné. Což něco vypovídá. Takže teď držíme lučiště upravený ze 130 a 110 liber, takže dohromady 240 liber. A přikročíme k testu. No, další šíp. Tak. Druhej. 93,6. Ještě vám ukážeme záběr, vlastně ze čeho jsme stříleli. Máme tu ty základní prostě. Váží 16 gramů. Tyhle s upravenýma křídlkama a s upravenýma končíkama novejma. Ale ubroušenýma hrotama. Ty mají 13 gramů. No a tyhle, ty mají o něco větší jakoby hroty, nejsou tak ubroušený. Jinak princip jakoby stejný, jo.